počkej, počkej, klid, klid, co jsi tady obrval? Ale co, cože děláš tady? Cože děláš tady? Říkám to, tam je auto. Jde auto! Do prdele! Uhněte! Uhněte! Já ne. Ale co, cože dělal Šleza? Cože dělal Šleza? Francouzáka! Ne! Ještě jednou, počkejte, počkejte! Do prdele auto! Do prdele s tebou, vy jste čurák! Počkej! Hovno! Počkej, počkej! Zajďku, zajďku! Zajďku, Barney je na dronej! Dělej! Ne! Počkej! Co dělal Šleza? Co dělal Gail? Co dělal? Plil a zbal ho kurma je! Ale jako! Ne! A ten holka macete! Ne, jako! Ne! Jej! Dělej! Ne! Počkej. Já jsem jediný tady střízlivý. No, dělej. Zbalil takovou širší holku. Anča se jmenovala. Širší a taková. Jdeš do prdele, ty vole. Další. Takovou. Jdeš do prdele, další. Ne, takovou pěknou, úžasnou. Jdeš do prdele. Takovou pěknou, úžasnou slečnu, která má metr. Za dva metry. Dál, kurva, já nevím, ne? Má metr na dva metry, to je říkal. Fakt úžasná, kozy tak moc se mu líbí, kozy má menší než břicho, kozy jdou do prstů, menší než břicho. Bude to legend? Počkej se na to, Dárni. Legendární! Legendární! To musíme! Bude to hit, Sebeťuk, teleplacák, Pavle, auto, debile. No? No, nechci na tebe tlačit, ale hradí to! Jak se jmenuje? Kristýna Spreštic. To taky, ale ještě... Nevím. No, dělej, vole, ať to... Prdeli! Já si vzpomenu. Drž hladinku! Čuráku, nespadni tam, vole! Neskakej z toho mostu! Neskákej do piče! Já ti to říkal! Co, jakou máš rád? Zdeňku! Ty vole! Chyťo zmetka! Co to? Hej, pojďte! Serte na to! Ty blbečku! Ty natáčíš? Ne, no to jo! Ne! Tady ten plus by architekt 65 87 271. To je boje. Číslo? Zavolejte kdykoliv. Jedu krásný holky, pozor na to. To je ale adresa na Barneyho. A to jsi si vymyslel. Ty chcípák. Ne, to je moje. Co řekneš, Maršle? Barney to opravdu prej teplou. Prostě si to vymyslel, je to buzna skurvená. Maršle, no co? Nechtěli jste dojít náhodou k jezdení. Co řekneš, Gajle? Co řekneš? Čemu? Nevím, co řekneš? Legendární! To vystihuje všechno. To je hit. Bude to hit? Legendární! Počkej si na to! Hit! Dárni! Já to nesijám! Dárni! Jako Usain Bolt! Oh. Bude to hit! To je přímo mušole! Bude to legend, počkej! Hit! Dárni! Počkejte! Ne! Hit!